Hostem na Frekvenci 1 bude za chvíli v pořadu Těžkej pokondr u Miloše Pokorného a Romana Ondráčka známá modelka Diana Kobzanová. Dobrý den, Diano. Dobrý den. Prozraďte mi, vy jste přiletěla z Kanady sem do České republiky, žijete tam už delší čas, je něco, na co jste se opravdu těšila, co vám chybělo? To je těžká otázka, protože já si myslím, že po světě já se člověk, když jako vyloženě chce, tak sežene skoro všechno, ale z takových těch obyčejných praktických věcí nám asi chyběly český rohlíky, který tam sice se dají taky sehnat, ale člověk si pro ně musí jako zajet a musí jet brzo, aby na něj zbyly a tak. A možná mi chyběl ještě tvaroh. Protože ten tam úplně jako běžně k dostání není. Sice taky jako člověk asi tvaroh nepoužívá každý den, ale když si chcete udělat tvarohový knedlíky, tak není úplně jako snadný ho sehnat. Takže spíš takovýhle tyhle ty obyčejný praktický věci. Vy jste tak hezky zmínila a všichni to i ví, že ráda vaříte, máte doma jedlíka velkého. Je něco, co jste změnila, když jste vlastně jela do Kanady v rámci stravy, že třeba nešlo udělat houskové bramborové knedlíky a tak jste to inovovala? Myslím si, že asi ne, že jako přesně jak jsem říkala, se dá všude sehnat skoro všechno, takže my vaříme asi úplně stejně jako tady v Čechách s tím rozdílem, že když je hokejová sezóna, tak místo knedlíků se dělají většinou kolínka. Jako pro mě barbarství, prostě krajský udělat kolínka, ale tak to asi záleží jako na vkusu a na chuti, ale já si myslím, že to je všude na světě asi stejný, že možná takhle. Zřejmě, kdybychom třeba bydleli v Ázii, tak bych vám na to dokázala si odpovědět jinak, protože tam to je zase jako úplně jiná kultura. Vy se vždycky přijedete jednou za čas, tuším, že vždycky to bývá jednou za rok, takhle to letní období. Dá se stihnout za ty 2 měsíce všechno, co potřebujete? Předpokládám kamarádi, přátelé, večírky, akce, všichni vás začínají zvát, když vás tu konečně máme. No, tak já mám malý dítě, takže nestíhám nic a nestíhám nic úplně stejně v Kanadě i tady. Co práce? Je něco, kde vás třeba posluchači i diváci budou moc vidět, ať už nějaký časopis, do kterého byste fotila, či třeba přehlídka? No tak nejčastěji mě uvidíte každý ráno na Praze 5, jak v jedné ruce vláčím psa a v druhé ruce vláčím dítě. Pak mě taky můžete vidět zhruba obden, jak vláčím asi 6 igelitových tašek s jídlem, takže to je moje jako nejčastější práce, kde mě můžou lidi vidět. A hele, fotila jsem teď do časopisu Dieta titulní stránku, to má být někdy na konci srpna. Teď minulý týden vyšel rozhovor v magazínu Téma. Já jsem si všimla, že máte Instagram, na kterém jste velice jako aktivní. A spousta těch lidí, kteří vám vždycky reagují na tu fotku a na ten komentář, který tam dáte, jsou vlastně z toho nadšení a těší se každý den, co nového přinese život Diany Kobzanové. No protože, já myslím, že to je proto, že spousta ženských, který, jak říkám, mají malé děti a starají se o domácnost, tak jako můj život není v ničem jiný než jejich. Tak myslím si, že spousta lidí má radost, že se taky jako každý ráno potím a jsem na nervy a mám doma prostě všude drobky a psí chlupy a drobky od rohlíku po celém autě. Spíš je to o tom, že asi lidi se jako rádi stotožňují s něčím, co dobře znají, co sami žijou. Já vám moc děkuju. Přeju vám, aby to léto, které tady strávíte, jste si trošičku odpočinula, aby malou jsem tam někdo pohlídal, abyste vypla, užila si s partnerem hezké chvíle a budeme se těšit. Tak jo, děkuju. Díky za pozvání. Mějte se.